byl tvůj autobus? Hej, kámo, co ty chudá. Dej vole, na to radši šáhnu, vole. Víte co, má to nemám. Teď nebudu chvilku mluvit, aha, počkejte, to je někam zasát. To nejde! Dámy a pánové, my pojedeme za měsíc do Brna, takže bychom mohli natočit vlog z autobusu. No možná, to asi nevím. Jestli to dlouho natáčíme. Jo? A to bude končit za 14:47. Hej, já to tam nějak zasázím do tady tohohle. Vypadá to úplně nechutně, že jo, Pavle? Je to tam? A my se s váma asi loučíme. Ne, ještě ne, pojď, vem si to.